Kdy a kde se poprvé postavil za bar? Ve žlutý ponorce na barmanském kurzu. Co tě na barové branži nejvíc štve? Ožralí lidi. A co tě na ní nejvíc baví? Tým. České Budějovice nebo Český Krumlov? České Budějovice. Koktejl nebo kafe? Koktejl. Bez čeho se za barem neobejdeš? Bez myčky. A v životě? Bez práce. Kdybys byl koktejl, který by to byl? Espresso Marti. Čeho by ses nikdy nenapil? Nafty. Co bys jsi nikdy nedal na chleba? Rajčata. Které přísloví tě nejvíc vystihuje? Bez práce nejsou koláč. Jak si nejlíp odpočineš? U televize. Support nebo myt? Support. Dračák nebo kickbox? Dračák. Proč jsi vybral právě tenhle sport? Upustím u něj páru. Jakou superschopnost bys chtěl mít? Telepatii. Kde se vidí za 10 let? V Českých Budějovicích. Co by si nikdy nedal na chleba? Ponožky.